Tady je Vova, tady, Čej, Hanzi A tady to je holka prostě. Já se jmenuji Kaja. No, Kaja. Od Fiziho. No, hoši. Natáčeli jsme video. Hej, tam, vidíte to tam? Hej. Máme jít ještě? Já! Tak jdeme ještě, no. Jeden like. Dáme nové video. Za 1000. Hej, slyšeli jste to? Já jsem něco slyšel, nějaký cinkání. Ale fakt, já slyšel cinkání. Hoši, jdeme tam ještě fotka. Já nevím, co to bylo. Hej.